Zrovna jsem si říkal právě, že kdyby měl někdo nějakou říznou agorafobii, tak právě tohle to je přesně místo pro něho, kde by si to užil. Ahoj, Moniku. Ahoj. Máš agorafobii? Ne. Ne? Tak tady bys si to jako vůbec neužíval? Ne, žádný záchvat není. A dovedeš si to představit, že by to někdo si tady jako užil? Jo. Já si myslím, že to je místečko úplně jak dělaný. Je to tady krásné, no, ale tak když jsou tady v neděli nějaký ty trhy, že jo, třeba tady byly ty zmrzliny, no. Tak to by mohl tady někdo dostat nějaký drobný agorafobický záchvatek. No to jo, to je to. Nebo třeba když je tady ezotera, jak jsme tady taky byli. No, to je i na klaustrofobii, ale... Mhm. Ale takhle to je paráda. Mhm. Díky. Tady se člověk může agorafobicky normálně projevit jako v tom nejlepším světle. To jo. A ty máš agorafobii, když se... No, já mám všechny fobie, které existují, a nejvíc mám tu uranofobii. Víš, co je to uranofobie? Že se bojíš jako čurání. No, že se bojím, že se pochčiju. A ne, jako... To nebo není, že se bojíš uranu. To není urinofobie, ale uranofobie je taková zvláštní nemoc, taková zvláštní jako odchylka nebo psychická úchylka, nebo co, že se člověk bojí, že se odlepí normálně a ulítne do vesmíru. Takže jako kdyby to měla... To mi tady napadlo, no, že to by no, tady možná šlo, že se nemáš... Jo, jako kdybys měla teď záchvat uranofobie, tak honem někam poběžíš a budeš se snažit něčeho chytit. Třeba toho stromu. Třeba no, a nebo ty lidi, když mají záchvat té uranofobie, tak jako začnou skákat na ostatní lidi a snaží se jich přidržet rychle. No asi takhle třeba. No, tak rychle, co když no. Uletíš ty zrovna? No právě no, že nemají jistotu, že neuletí oba. No a uletět do vesmíru je docela snadný, že jo, jako když člověk nic neváží. Takže je to no, taková... No, jsi takový zatížený. No, na to se nám 100 kilovým. Proto nosíš pořád ten batoh. No, proto to je projev mý choroby, že vlastně jako furt musím nosit sebou nějakou cihlu nebo tvárnici v batohu. Takže to je úplně nejlepší. Tak, budeme ještě ke skulpturám tady. Speciální skulptury i s obsazením. No, vy jste naprosto úžasný, jak jste se tam ocit. Jak jste se tam ocit normálně. To je dobrý. Já tady dělám divadlo za 20 korun, no. Já už jsem nad tím přemýšlel, tak jako nějak se dostat dovnitř, jo, ale neměl jsem... Taky na tom přemýšlel, ale... Neměl jsem někdy odvahu, ale... To není problém, jak se vám to podařilo? To je dobrý. Já nevím, jak to dostanu sem ven. Jak se dostal dovnitř, to taky nevím. No, ale tak... ještě jak dostanu se ven, to ještě taky... Tak to... Musíme přijít zítra, než tam ještě budete, tak vám přinesem nějaký jídlo. Neměl bys tam nějaký drobáček, prosím vás. Nějaký drobáček? Kurde, a fakt ty, mě vytáhnete ven. Děkujeme, Žefe. Díky moc, ale... Děkujeme, pane, mě vytáhnete. Vy jste nejlepší. Děkujeme moc. Díky. Hezký den. Tady mám kapsičku.
Tady mám kapsičku a kdyby někdo mě chtěl... Jak jsi to vytáhnem, čověček, to vylezeš. Vylezu. Vylezu. Ještě do večera polezu tady. Takže vidíte, takže i u toho... Takže tady to stále žije v Praze, skulptury nám tady ožívají, stále něco nového. Akorát se dneska tady jako nekoná ten vodotrysk. Ale dopoledne tady byli policajti a zatýkali muže ve slipových plavkách, který se koupal tady v té fontánce. Tak no, bylo to tak, horko. Tak toho se nám nepodařilo zastihnout. Muž v ale... plavkách se koupal ve fontánce. Mohlo to být zajímavý. Chtěla vyfotit, ale byly tady na něj dvě policejní auta a nějak se ho ujali, tak jsem ho jako nechtěla moc fotit. No, tak ale příště. Příště nám určitě poskytne nějaký interview. Jo, takže tady máme zase náš přechod, aby jsme nešli Ausgerechnet na červenou.